Už je mi známá Co jakožto abuserka liče. No, ban Shakera. Klasicky. No. A jak se jmenuje tady ten tým vlastně proti něm? Jakoby. Tým jakoby. Jo, jakoby tým. No, tak to je dobrý. Ale tady má název... tady mají trošku ofenzivní, šovinistický název, podle mě. First pick kloka, jo? To je trošku brokeback, nevím, jestli úplně jako first pick materiál, ten hrdina. Já zase jako, víš co, to reálně kantrovat nebudeš. Own meta. A Nightstalker, to je ale dobrý hrdina. A Warlock. Tohle kombičko bylo rozmyšlený dopředu, očividně, vzhledem asi jo, asi tý jo, sekvenci, nějaký, v jaký to tam nasolili holky. Jsou to nějaký hrdinové, který mají, hádám, holky nahraný, nebo ten takhle, ten Nightstalker, ten je docela v metě, to je good panáček, ale Warlocka, toho už hodně dlouho jako nikdo neviděl, nebo pokud teda vím, tak v těch hrách jsem ho fakt neviděl, maybe jestli jednou ho někdo vzal, Warlock, ale vůbec se musí být špatný, hlavně na té lince je dobrý díky tomu Shadow Wardu, ale naproti teda přichází Orákulum. Jako zajímavý teda dva první picky, jakože Clockwork Oracle. Nevím, jestli teda se jako nechtěli vzít něco trošku jako protože pochybuju, že jako Oracle a Clockworka budeš banovat anyways, no, takže rozumím. Nevím, jestli to bylo úplně potřeba vzít jako na první dva picky, no ale budiš. Chlapáci si to vzali, takže uvidíme, jestli to mají taky nějak nahraný, tady ty dva panáčky nějak naklikaný. Že si s ním věřejí ban Vokera od Greedy Girls, to je hrdina, který se taky moc nevidí, protože je trošičku out of meta, hlavně například ten Nightstalker, co se hraje, tak to je hrdina, který dokáže prostě na toho Invokera naběhnout a furt ho dajovat pod věž, a ten Voker by tomu nemůže nic dělat a hrozně straguluje v tom early gameu. Na druhé straně bannutej Weaver pro Greedy Girls. Radiant team ban. Taky to není jako úplně teda usual ban, ten Weaver, respektive jako dost unusual ban, ale viděli jsme dneska, že ofákovci ho hráli a skoro dokázali zvítězit proti Erinest, takže ten hrdina asi má něco do sebe. Ban Snipera od Greedy Girls, takže je vidět, že ten Greedy Girls se zaměřili v druhý fázi na midaře a hlavně na toho Snipera už jsme viděli, že dneska odgoreli jednou proti Illusion Wolfu, takže to radši zabanovali. Ti Sniper vyjde hrát, ale je potřeba to mít hodně organizovaný a hodně být jako disciplinovaný v těch fightech. Jako jo, no, tak pokud se ti to stane, že si tam free furt střílí do někoho zadu, tak prohraješ, no. Kentaur od Greedy Girls, tak to jsem... A Kentaura mám rád, to je dobrý hero, ale nehraje se vůbec, takže jsem rád, že ho někdo vzal. Jsem rád, že holky hrajou si tu svoji metu, hrajou si své panáčky, nenechávají se nějakým způsobem strhnout nějakou jinou metou a hrajou si prostě to, co mají zjevně asi nahraný. Jenom jsem ještě chtěl říct, že trochu mi překvapil ten Weaver, že zatím, že tam jako ten setup úplně nevypovídal o tom, že by si pak do toho chtěl jako tu třešničku na dortu poslat toho Weavera jako OP jo, panáčka. Hlavně, to tak, no a ono hlavně asi, je to asi stejně jedno, jestliže ty holky si budou brát úplně takovýhle hrdiny, který že nikdo neviděl dva roky, tak ono to asi nepůjde vybanovat i nevíc, ale taky nevím, nemuseli banovat Weavera, no, mohli určitě asi něco jiného. Jako... Nevím, jestli se zrovna museli bát Weavera. Vzhledem toho minimum setupu, tak bych typoval, že Kentaur bude klasická ofka pro Skelly, ale... Je to tak, no, zatím to vypadá na ofku a dva supporty a teďko no, holkám pravděpodobně teda, pokud to nepůjdou jinak, chybí carry a mid, no. Ale když má Kentaur a Ghanim a zapne účko, vyběhne z kogu ten hrdina. No jo, vyběhne. No, tak. Tím jsem jenom chtěl říct, že doufám, že Skelly to nepojede na Hulváta na Díku, ale bude rašovat Skelly Aghanim. Skelly rašne Agháč, no, tak to je lepší než Díka. Jako Kentaur s Aghanimem je do tlustého kombíčka jeden z turning pointů celý té hry. Kentaur je good, no, Aghanem, no, ale asi jako bez toho Degru se hádám nebo bejde. Když pak budeš snowballovat, tak si koupíš i Dagger. Akorát blbě, že Clockwork a Oracle můžou tenhle ty hrdiny zatím jako docela šaškovat, no. Tak my víme vlastně z minulý hry, takže typuju, že... Arda...
No, jak jako Night Stalkera ještě netypuju, Night Stalkera. Jako teď zatím bych to viděl, že Ardell, Night Stalkera, Kaušimi, Warlocka. Je to tak, no, Juggernaut přichází od Greedy Girls. No, takže jim chybí Midas teda holkám. Jsem zvědavý, co tam k tomu myslí Juggernaut. Juggernaut je docela OK hrdina, to je takový hrdina, který se dá peknout v podstatě v každý metě, vždycky tam je připravený dát ty... udělat tam tu svoji práci, ten Omnislash, to točeníčko, ta Healing Warda. To se posledních několik patchů nějak nezměnilo. Ten oni vlastně hráli Ark Wardena, viď? Hrála Verunda. Je to tak, hrála Ark Wardena, no. OK. Chaos Knight upřímně není vůbec špatný hrdina, protože oni upřímně nemají jakoby nějak jakože mega moc AOEčka, aby se vyloženě vypořádali s těma iluzema. Greedy Girls. Tak no. A Chaos je navíc teďkon velmi žádaný hrdina. Pokud se do té hry, ono je problém, že se nehraje za stolik, protože většinou co máš hodně jakoby AOE věcí, které by ti fakt vyničily ty iluze, takže není tak dobrý, ale pokud je to takový, že proti tobě opravdu nemají moc věcí na cleanování těch iluzí, tak je to go to pick, no. Radiant team pick. Middle. Vím, kluci. 10 seconds remaining. Team pick. Meepo! Zulul. Tak, to je trošku high peak, vidíme Meepa. Piknutýho. Tak to mě poser. Takže Meepo, no. 10 seconds remaining. Zase jako, je pravda, že... když je dobrý Meepo player, tak se to těžko trestá. Jako jo, no. To mě zajímá, co teď kontra vymyslejí Greedy Girls. Mají ten last pick, vidět, co má všechno soupeř, Meepo bude na midu. Já vím, že to jako nepadne, ale já bych... pořád bych tam zase viděl validní tu Queen of Pain. Jakože ale... myslím, že to asi nehraje úplně zrovna Verunda, no, toho hrdina. Já vím, no. Ale jakože, když se na to teďkon tak dívám, tak je tam furt třeba potma. Nezabanovaná. To je dobrý mid hero. Ale říkám, já úplně nevím, jakou strat tam, nebo jaký panáčky tam chtějí naklikat. Greedy Girls, co mají nahraný, co nemají, že? Protože kolikrát se nějaký hrdina hodí, ale třeba no, ten hráč nebo ta hráčka z toho týmu prostě to nehraje, že jo? A to už je lepší vzít něco, co třeba není tak dobrý do té hry, ale je s tím comfortable, že jo? Takže uvidíme, no, co tam vymyslejí pro Verundu. Mají ještě minutu na to si to rozmyslet. Takže jsou sami holky podle mě zaskočený z toho Meepa, protože to by řečně asi jako, to nikdy nikdo nečeká, tak to řeknu. Tam teď přijde něco jako nečekanýho, jako vytáhnout Tinkera na middle. Jako Tinker ale gorba, no, docela do klokva. Aha, OK, ODčko. Já jsem si nevšiml, že prošlo. No ale ODčko taky není bad, no. Protože když Oracle někoho zachrání, tak to by to nevadí, protože se totálně naseš. Ten int. Takže na Oracle je to good. Lomeno, můžeš zavřít Oracle a někoho zavít, aby mu nedal heal. Na iluze chaose je to dobrý, protože to iluzím nakládá, jak se mě ten orb a... na Meepa relativně OK, no, taky. Takže OD legitimní pick. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. No tak, no, Kaushi mi bude hrát toho Warlocka, Ardella toho Neistalkera. Kaushi mi má ráda ty hrdiny, který mají ty velký účka. Je to tak, no. No, nejenom účka, no. Protože ten, hej, zdá se mi, já bych bejt ním tak jdu vyreklamovat, že ten papír mám strašně potrhaný. No jo, ona má v ruce ty vole
Papír s pentagramem. Tak to je huge. Jako ten kentaur vypadá taky nebezpečně, no. No nic, jdeme na to. Neskutečný tady zase opening. Tak jo, takže tady máme Daggerista na Chaosovi, nějaký divný nick na Meepovi, Decklef na Klokovi, TJ na Oráklovi a Kiko, neskutečný hráčík Kiko na Sand Kinge. Jsou tady nějaký lagy, vypadá to, že holky hrajou na nějakém koupeném serveru, který to laguje enemy. Jsem tomu, že zakládali lobby. Kauše mi hned zodpovědně portí na mid zavardila, stihla to dřív než tady TJ na Oráklovi. Takže, což znamená, že holky to uvidějí, jak jde vardovat ten Orákl. No, a Kauše mi to bude moc hned devardnout. Takže to Orákl ten neví o tom, že je varda na midu, takže Kauše mi... Centra. Já bych ještě chvíli počkal, aby se tam nevrátili, aby na to nereagovali. Tady teď nevíme, jestli jsme neumpali. Kauše mi. Tohle beru, že to je jako olšet na druhou. Kauše mi. Kauše mi. Ta sentrina. Ah! Ale počkej, ty to nechápeš. Co se děje? Ta sentrina, halo? To je výhoda, kámo, strategická. Oni ví, že tam ta varda je, ale nedevardnou. Já budu na to hrát celou hru. Kamuši mi to vypadá, že byla zahnaná zpátky. Tak, ne. Tak to je next level bait. To je jako... Tak víš co, ona tu vardu si tu sentry nekoupila na devard, ale na Sand Kinga na ovku. Takže jako vyhodit jí na devard by bylo jako useless. Nebudu polemizovat o tom, že možná jako bych devardnul tu vardu a pak si koupil novou sentrinu, ale jako... Myslím, že oni měli jenom... Aha, on ten Sand King formá obsku, on ji nepoložil. No ale tak whatever, jakože můžu to využít na topu, pak na tu obsku, kterou tam bude chtít dát ten Sand King. Já jsem se právě koukal, kde mají druhou vardu Radianti, on má Sand King ještě u sebe. No co se týče na midu, tam asi žádné jako vyloženě killing potential ani z jedné strany asi nebude hádán. To problém je, že to Odečko nebude dávat úplně moc damage tomu Meepovi vzhledem k tomu Poorman Shieldu. Ten Meepo zase si na druhou stranu se to může farmit pomocí toho Poofu. Tohle nějaká gangbang na skelly, ne. No ale je tam v ohrožení dost, je to zase jako ovka bez levelu, no. No jakože ten Sand King nahoře by neměl mít nic, no, nebo... Jakože ten Nightstalker by měl být schopný ho vyrazovat, hlavně výhoda toho Nightstalkera je, že on má prostě 5 armor, úplně že... Prostě za nic, jenom protože prostě má dobrý staty startovní. Že 5 armorů jako fakt hodně. Jak je na tom dole ten Kentaur? No dole ten Kentaur, pokud ho jednou nějakým způsobem prohodí ten Chaos Knight tím reality riftem k sobě a tam bude s těma baterkama ready ten Clockwork, tak to bude gorba. Já to už je po druhý, co vidíme Clockworka jako supporta na lehký. No jo. Takže ono to je dobrý, no ale musíš na začátku trošku něco dělat, protože když jako falneš giga behind, tak pak je to trošku problém. Hlavně jak má prostě zdržený ty baterky, no, tak je takový, že potřebuješ fakt aspoň třeba 1-2 killy dát, nebo teda jako bait u nějakých killů. Abys trošku dostal levely, pak už se to dá. Hele, Sand King. On už tu obsu nemá, jo, oni ji devardli. Teďka před chvíli asi. Tak nakonec Kaušimi. Využila ty vardy, no. Jo. Jak jsi říkal, využila ji líp. Je vardy toho Sandkungena. Takže ten Sandking tam nebude jako by nic vidět, no. Ale jako to... Nechávají mu to jako docela XP, já nevím. Tam prostě stojí... On stojí za stromečkama a jako už je mi místo, aby ho vyháněla s tím Warlockem, tak tady denial, nebo co se děje. Takový přesně ten support, který úplně nechceš, no. Clockwork tady tam pomáhá s těma denájema, což jako absolutně nepotřebuješ. No, teď se to holkám bude pushovat, protože tam mají dva rangeáky. Clockwork si vyzdu rozjíždí ve rundu na midu. Je to tak, na midu ve rundu rozjíždí, ona nemá to schování, takže tohle to bude smrt. Ona to použila před chvílí, no. To tak, no. Má to hlavně dlouhý cooldown, no, na začátku, nevíš, 22 sekund, to je strašně moc.
Ale zase na druhou stranu Skelly díky tomu ví, že ten kluk je na midu a že ještě díky té Vardě ví, že rotoval nahoru, takže Skelly má level 3, což má není vůbec trojku, no. špatný. Ten King taky to získává docela dost, ale tomu Sandovi docela nechali, aspoň tady teďkon teda holky půlnuli, což je dobře, ale Sand King už taky hitnul to svoji trojku. Chickenau teďkon to protáčí. No, naharasovali to Senda, no, ale on má salvu, takže se vyhýluje na full. Skelly tady získává tak XP, takže je to zatím, zatím docela vyrovnaný. I na tom midu je to vyrovnaný, no, akorát prostě ten kill samozřejmě nechceš umřít, ale to ODčko se má jakoby relativně dobře pro tomu Meepovi. Je to prostě problém, že jakmile tam dojde takhle ten Clockwork, tak je to nebezpečný, no, ale... No, zase se tam něco schyluje, ale Verunda viděla toho Clockworka, takže to se nenechá nachytat teďko, no. Tak on minule měl výhodu Invis runy, no, tak je takový... No, jasný, no, to nemohla nic. Když tam nemá vizi, tak ona neví, no. Můžeš hrát opatrně, ale nečekáš, že šel. Nebyl asi call ze spoda. Protože offlinkář byl rád, že chvíli ho tam neprzí. Je to tak, no. Tak... No ale, Daggeris má nižší level než ten offlinkář, to jako... Pro skill je... No tak, takhle se přesně nehraje safelinka, no. A tak zase, Oracle má level 3. Což zase je víc než oba ty supporti u Dairu. Clockwork má teda 2,5, ale Clockwork prostě... Ten nemá levely, no, když roamuje a nezískává killy, tak nemá kde vzít levely, no. On potřebuje zase někoho zabít a měl, aby měl aspoň, tu trojku ten klok, no. Tak. Je. Ale nahoře fakt má až moc, podle mě, ten Sand King, on má level 4 ten Sand. Já tam si supporti mají dvojky. A to, ale on má prostě level 4 a je tam proti třem, víš co, tam dole ten no. Kentaura chápu, že dal level 4, protože tam byl proti dvou, protože ten Clockwork šel někam roamovat. A tady prostě tři lidi sedějí na té lince, jako to si úplně, nechceš s Nightstalkerem bejt a fuck na safe lince a ještě z toho nic nemít, jakože ten Nightstalker má noc a potom Ardela teď jak hitne trojku, tak už by měla někam běžet. No tak no, blbý je, že... No, ale... Ardela už běží, dokonce se i smoukla. A na midu neby zabili to Meep, pak by to bylo super problém, že Meep rozjíždí Verundu, ježiš, a Verunda ještě zavřela sebe, takže tam teďkon v klidu stihnou dojít a tohle nevím, jestli dopadne úplně dobře. No, a Ardela tam jak akorát doběhla... Gangbang. Doběhla do kogů, no, podpořit akci. Tak... Víš co, no. Tak... Občas prostě to schování, který 1v1 je dobrý, i když proti Meepovi nevím, jestli je dobrý vlastně kdykoliv, tak když mu tam tak běží další schovat, dva, tak... Jako hlavně schovat sebe, já nevím, však když oni byli vzadu, tak i neby schovala jednoho Meepa, tak síťku mohl hodit druhej. A ten jeden by nezabil nahoře, aspoň zabil toho Senda. Je to ten tak, jako, Send je down. Ten šel na hulváta pro tu runu dost ten jako... Šel pro rounty, pro rounty, no klasicky, no. Skvělý, dobrý. Kuň proti koni, 1-1, ale no, Skelly asi bude... Blok, ale ten nemůže dajovat a Skelly už jde back. Skelly navíc se veze bota, pokud se nemělím, je to tak, má botu. Clock se něco snaží vyhantit, ale toho Captaina nedoběhne. Ale overall, pořád to ano, pořád ten Clock jedinej na trojce. Radianti jsou na tom víc na pohodku, no. Tak určitě no, Radianti jsou spokojení, hlavně ten Meepo, když bude mít fast itemy, co má Meepo. On má tretku, druhou raidbandu, si v klidu udělá nějaký itemky, pak když bude mít dagger, tak bude to pro to ODčko nebezpečný, no to ODčko bude potřebovat forsku brzo, ale ani ta forska, no úplně není záchrana. Pojď tomu Meepovi. Nightstalker tady najde orákla a ten orákl actually... Fuck. Proč se Nightstalker bojí orákla v noci? Tak. Ještě se nesetkali a neví, jak je dobrý. A teď možná další mid smrt. Jako no, nevím, podle mě, když po třetí zabijou Verundu, tak bude tiltnout. Že problém je, že zase, teď by se měla, ano, teď se měla zavřít, to je správnej target. Kaušim je ovšem v kogách. Odsune to, Clock bude dead a oni by ještě mohli zabít toho Meepa s trochu štěstí, ale ne, tady je Oracle, on začne portit a tady už na něj sobě zrušilo ten port.
Jeden za jednoho, ale je to Clockwire za ODčko, no, což pro holky není dobrý trade, navíc tam ještě rotovala Kaušime, která malem umřela Ardela. Moc toho není, no, navíc Ardela teď skončila noc a ona fakt kdyby nahoře nenaběhnul ten Sand King do nich a nenechal se zabít, tak vůbec nic neudělala za tu noc, no. Aspoň, že ten Sand tam pak feednul a ona z toho měla kill, takže má aspoň něco, no. Ale škoda, no, to za to Nightcellera fakt nechceš sedět prostě na svý safe lince, když ti začne noc, no. A ještě k tomu tam nic neudělat, to byla fakt bída, no. Juggernaut bude mít šestku, problém je, že Senda bez vize stejně pak nevysoluje, protože ten Sand má naskillovaný Sandstorm na jedničce, takže bude pak možnost jukovat. Clockwork tady běhá level 3, ten furt nemá levely, no, ale to je bohužel ten Clock. Tak. Pokud tím, že tam běhá, udržuje Nightstalkera, aby vlastně jako ten vůbec nic nedělal, tak... Tak Nightstalker teď neudělá nic, i kdyby tam neběhal Clock, no, protože bez té noci je fakt ničemu. Ty můžeš... Nahoře ta Nightstalker běží na to Senda, ale tam není killing potential. Takhle, tak nějak harasují navzájem, naopak možná ten Nightstalker teď umře, jestli se nechá teďkon dát stun a doběhne tam ten Clock, tak jo, to je smrt. A i když clutch healing Varda. Jo, ta healing Varda, on nikdo neničí. A Ardela půjde dolů, no. Je dead. A ten Juggernaut, on má Mango, ale no, to už je pozdě. A došel Meepo to vyřešit a ještě i Oracle. No, rotace klasicky asi 20 hrdinů nahoru. Kauši mi teda nemá jak chytit, ale to jim asi moc nevadí. Aspoň skelly, no, ta dole bude mít level 6, no. Dolu portí Nightstalkery, ale nevím moc, co chce vymyslet. 2 minuty do noci. Jo. Dire's top tower is under attack. No, Skrem má účko, ale oni toho podle mě má 14 HPček, ten Chaos Knight to z něj nevymlátí ani. Jo, to Chaos Knight nemůžou v životě zabít. A nahoře Kaušimi. Mimo zabil tý ryčkou, a ještě tady vzadu, strašně vzadu vyhantili Kaušimi. No, to nevypadá pro holky vůbec dobře, no. Jo. Verunda má teda tu forsku, ale říkám, no, to proti tomu. Kvůli tomu mý povinnost se i když se jednou forsneš, tak on tě většinou doběhne, no. Není to úplně legit. Juggernaut tady najde haste. Teď by možná toho Chaose mohli zkusit, no, ale ten Chaose je fakt dost tanky, ale zase mají Stampede. Když rozjedou toho Chaose, Chaose je hodně tanky, ale z tohoto by se snad neměl dostat, dá Phantasm, ale... Juggernaut by měl mít účko. On to pošeroval, ten Sand King. Tak to bylo huge tohleto. Ten Chaos by byl 100% dead, ale došel tam Sand King, pošeroval Omnisaž, tak tohle bylo velký. No a Chaos Knight nezabili, Chaos Knight si dal Phantasm, ale tomu to moc nevadí, oni na něj dali Stampedu, Omnislash a nic z toho, navíc rotace 4 hrdinů, na to, aby z toho nic neměli. A mezi tím Meepo si pokračuje ve farmení a Meepo už má Dagger. Že ten, jakmile kdokoliv někde bude farmit, možná kromě Juggernauta, protože ten se z toho může vytočit. Tak Kentaur umře, Nightstalker umře, Warlock 100% umře. Víš, a jakmile se ještě k té šestce teď blíží Clockwork, tak to budou zase další dvě různé iniciace a jakmile udělá Sand King Deku, tak se bojím, že tam ta iniciace bude fakt velká, navíc dole rozjetej Nightstalker. V životě se z toho nemá šanci dostat, 3 hrdinové tam. Skoda, že zrovna ve chvíli, kdy začala noc, takže... No teď, hlavně teď je problém, že oni jsou pod holky podle mě tak behind, že začne noc, ale oni už nic nevymyslej, protože prostě já nevím, to je sice 12. minuta, ale rozdíl 3000 jako je docela dost ve 12. minutě, abych pravdu řekl. Teďka už můžu... Zkusit teda ve 4-5 najít nějakýho bolzy farmáře. No, Verunda tady navíc našla Sand Kinga ve vlastním lese. To už pochopila, že v téhle minutě v tomhle setupu už ten les není její. No a teď... To teď Ardela tam nechce jako nic iniciovat. No dole, Nightstalker má noc. Ale Gigo.
To je přesně ono, oni už teďko prostě budou takhle naskakovat a holky neuděláš nic, no. Se určitě nikdy negrupnou, takže to budou takhle pick-offy po pick-offu. Oni z toho navíc můžou vzít objektiv, Skelly nemá vůbec jako co udělat tady, to je prostě... To je mrtvý, pravděpodobně. No, začíná se to dost nepříjemně, pro holky dost nepříjemně snowballovat v jejich neprospěch. Jiggenau taky nemá prostě moc, no. Chaos Knight, ten má dramy, udělá armetu, bude prostě nebezpečný ten Phantasm, dokáže udělat hodně. Na druhé straně Jiggenau, který nemá itemy a ještě k tomu potřebuje víc itemů než Chaos Knight, podle mě teda, aby jako udělal hodně. No to blbý, no a ten Meepo prostě, Meepo navíc, on se nakliknul Hex rovnou po rýce, že si bude mít nějaký fakt mega rychlej Hex. Tak to bude hodně velký problém, oni budou muset holky přes ty velký účka nějakým způsobem counter iniciovat, když třeba se trošku utrhnou a budou hodně bolzy a budou si hodně dovolovat, no, jako by tým. A zatím tady podáš... Ve smoku bajtou na Verundu. Je tady smoke, no. Blbý je, že... Verunda nechce vlastně moc dopředu se ukazovat. Ne, nechce, no. No a Oracle tady objeví celý smoke, on si stihne dát ulty. Půjčne se nějaký věci. Jako měl by snad umřít. Na midu Verunda mezi tím rozjetá, no ten bait nedopadl úplně šťastně, protože Verunda dostala vypínačku od toho Meepa a kauši mi. Tam jako popravdě ten golem, který tam spadl na hlavu, by bylo lepší, kdyby hodila na toho Meepa pro Verundu, možná by to vybojilo. Jo, ale ona jak byla tam na té druhé straně, tak chtěla přispět do toho já fightu, vím. No ale je to pravda, no, protože Verunda... A proč, what the fuck? Tady... Něco prošvih, nebo? Ne, tady... To stalo? Nebo to jenom BM pojedlo? Jo, protože jim umřel kurýr, jako který letěl, nevím, jak to, že letěl z Dairy... Jo, takhle, jo, aha. To je jedničkový věže směrem jako vodní. Kurýr byl na výzvědách, takzvaně. Byl to špion. Byl to špion, ale kompromitovali ho. Teďka kauši mi divadla a nezaplatí. A za... Hej, kámo, to letí teda gigadla jako. No, tak to je konec. To je bez komentáře. To už je bez komentáře, protože kauši mi zasudně na to Meepa, to přesně ono vlastně, no. Tady dostávají pick-off za pick-offem. Letilo... Meepo si navíc může pojistit, klidně můžu jít Roshan úplně na pohodu. Když to ne, Meepo portí dolů a tam si našel další cíl. Ale Jiggenau se z toho může vytočit a portit, no. To je, jak jsem říkal, to je taky jediný target, který se z toho může dostat. No, ale... Kdyby není sekal o trochu deal, tak ho ty Meepové usekají. No a teď... Ardala v problémech s Nightfallkrem. Neřešák. Teď už je to prostě gangbang, tam naskakuje Clockwork účkem nebo Meepo tím daggerem. To jsou iniciace, na které oni nemají odpověď žádnou. Když tam nejsou hodně ve steku holky. A nemají ready účka. Což... Jinak dostala se ke mně pikantní zákulisní informace, že... Ernest prohráli. Jakoby... Erines prohráli proti Illusion Wolfu. A oni se, kluci, jak se dohodli na tý BO jednice, tak tururum tu. Takže... To je jenom takový insight info tady. V pořádku, my jsme věděli, že Erines nebudou hrát dlouho. Okay. Předpokládám, že v Lower Bracketu už to nechají na BO3 do finále. Takzvaně. No, jak aspoň. Zase jako takhle, jestli opravdu to držej, tak se mi líbí, že jsou jako féroví, že se dohodli na BO1 a... Nebylo to taková ta casuální BO1, jo, tak když po té hře už se nebude chtít nikomu hrát, tak to kolnem. No mě zajímalo spíš tady ta hra, jak holky chtějí teď comebacknout, no. Protože... My jsme proti Meepovi. No, ale my jsme hráli proti Meepo a byli jsme třeba no. Jako Midas byl 10 levelů behind nakonec, protože ten prostě klasicky no, jasný, no. Nafarmila to. No a pak, ale my jsme měli Witch Doktora v týmu
A prostě... Je to, že se tam káskovalo mezi Meepovo. No a on ten Meepo byl jako nejtlustší, takže musel být vždycky vepředu, ale teď vlastně jako... Ta, jo, tak to jo. Ta mezera mezi tím Meepem a naším týmem a tím jako víš doktorem, který se zadu dal kásky a pak jako tu Vardu, tak byla nepřekonatelná, no, ale holky nemají v týmu nic takovýhohle podělávacího. No právě, já jsem to chtěl říct, no, než začal mluvit, že a oni tam mají víc co, ještě takový, že oni mají ty velký ultimátky a to když seš behind, tak... Já nevím, no. Protože jako když seš behind, tak to OD ulti tak možná tak vysaje manu. Ten golem, když seš behind, tak ho většinou sfarmí chaos na dva hity, když tam dá Reality Rift. A ta Stampede je taková spíš na útěky, no. Jakože. A Juggernaut bez itemů v tom omnistači taky prostě nedá damage, no to tak jako se tam jako rozloží mezi Meepama a Chaos Illusem a pošimrá to, no. Je to jak říkáš, no, popravdě. A to ten Meepo ještě nedal ten Aegis, jako, a hlavně Meepo bude mít za 600 hex. Takže jako... A tak jestli je fair, tak ho nebude používat. Takže... Okay, skin Roshana je sice fajn, ale... Jo, ale bude bitka. Myslím, že to... Holky se rozhodnout rychlejc. Sand King by mohl být ale pikohnutej, ale dostal za 100 ulti od toho Oracle, což je nepříjemný. Navíc hookshot na skelly je zavřená v klokách. Pěkný, ale pěkný savenutí od Verundy a vyklepaný účko od Sand Kinga na nikoho. Účko od Verundy taky pěkný, tohle by mohl být turning point. Vypínají tři holky, skáče tam Meepo, které teda feedlej, ale do 20 lidí nevím, jestli úplně chce skákat. Vypnutý ještě účkem od Jesse a Oracle je slovnutej, takže to bude... Woo! Bude 5-0. Zulul. Pojďme toho Roshana rychle holky, pojďme to osekat. Ale, ty vado, tak to jsem nečekal, ale... Fuh, a je oni ještě... Prostě holkám teď úplně všechno vyšlo, protože oni... Verunda tam pěkně zachránila Skelly, což znamenalo, že Clock tam vysypal baterky k ničemu, Kogi taky k ničemu. Sand King vyklepal ulti na nikoho díky tomu schování. A ještě prostě jim hrálo do kare to, že oni fightili přesně u té šrajny. Takže oni všichni se nahýlovali prostě a měli manu zpátky. No, 4000 solidní swing se odehrál, no teď se naplní inventář na druhé straně, možná to bude trochu zajímavější. Sand King navíc tam ještě naskočil na midu a Sand King by mohl být v Geoparady, že holky už by to měly stahovat, protože tykon už nic nemají. Holky go back. Ale já třeba nechápu, proč ty Radianti, když mají takovej strašně velký lead. Oni jednak, Meepo v tom fightu ještě neměl hex, na něj si z nějakého důvodu nepočkali a za druhý, oni můžou celou dobu dát Roshana s tím Meepom, no. To dá prostě poměrně rychle, ale oni, nevím, nějak si, asi chlapáci si moc věří a teď na to doplatili, no a ono se to nezdá, ale tenhle swing byl jako immense. Regeneration. Juggernaut najednou casual něco měl jenom malý blesky a asi tisícovku k tomu, tak teď má celý difuzel k tomu, for the memes. Je to tak. Jo. Kámo, ve 20. minutě Kavushimi má botu a Vandu, takže ta to hraje na pána. Ta už si myslím, že je spokojená, ta už jako teďka může odkupovat Vardy a... Má teď teda ve steši, jich pár, aby se neřeklo. Co? Kurýr? Ne. Já jsem chtěl říct předtím, jak jsme polemizovali o tom, co s tím dělat dál, tak že bych zavardoval to jejich místa vždycky, když by se někdy našel jeden hrdina, tak bych ho šel aspoň zabít. A měl nějaký pocit zadosti učinění, ale... No Verunda každopádně teď dodělala BKBo, což je velký item. A pokud to stihne zapnout to BKBo než jí... Jakože než dostane nějaký hex nějakým způsobem, tak to bude dobrý. Problém je, že nahoře zase. To je přesně to, co holky nesmí. Oni jakmile začnou někde splitovat a nemají tam vizi, tak je prostě jeden mínus, protože ten mínus tam prostě doběhne s tou díkou a hexou a ten damage je prostě obrovský. To se nemá jak bránit tomu. Potřebuji vizi, no, pokud chtějí někam běhat. Teďka Kavushimi v Geopardě. Klasicky ten stejný scénář, oni teď uvidějí 2-3 ty hrdiny a ví, že může skákat. Ale to je prostě, Kavushimi jo, tak Kavushimi to dostala tak, jak to má ráda. A bohužel, no jako já nevím,
Ale to je, víš co, to je takový, že se to stane jednou, stane se to po druhý, protože prostě nevím, nedávají si pozor, ale dole. Teďkon Verunda sice dala BKB, ale toho Chaosa by určitě mohli odchytit, on sice dostane účko, ale Verunda se na něm může natahat hodně intu a ten Chaos by to určitě, ten to nerozdejchá. Ani kdyby, nevím, co se stalo. Ale bylo to BKB, no a nahoře spituje ten Meepo, buší tam do té věže. A damage je zadalo spousty, no, půlka věže dead. True dead, no. No. Tam sice solidní strestání toho Chaose. Ale potřebovali toho Meepa. Oni potřebují toho Meepa zabít, no, ale... Ale fakt tam škoda na topu, no, jakože chápu, že se to stane jednou, víš co, že na toho Meepa no, umře, a pak je to takový, že... Jakože by ti mělo automaticky naskočit v hlavě, že prostě se to stane obvykle znova, že jo, když tam půjdeš takhle rozdíleně, protože ten Meepo v tom exciluje, proti tomu se prostě není jak bránit, že jo, když má ten hex, tak hleda, že bys měl zase Lincoln, no, ale jako těžko Warlock bude mít ve 20. Lincoln z pětky, no. No, smoke každopádně od holek. To teď popravdě, to je přesně ono, oni když je takhle Meepo, tak oni potřebují to mít zavardovaný tady, aby viděli. Kon vyskenovali Clockwerka tady holky. No ale, to je ten kopec, se tam kterýho nechtějí. Nemá, no, nechtějí do klifu, já se jim nedivím, že jenom to jeme hejstečko, což oni by měli vidět, Radianti, že tam byl vzaný hejst, že tam jako jenom zmizel casualně hejst. Teď překlik do Windowsu, omylem for the memes. Dead. No, a oni to tady to... Oni potřebují tady tu část zavardit, aby ten Meepo si tam nemohl nechávat tutu. Jednoho toho svýho parťáka, na kterýho bude portit, tak konstantně to tam napušovávat. To ta Verunda, no to teďkon si může udělat, bude si dělat Dragonlance, ale intu Pajka. Co Skelly? Ta bude mít Forsku, má najetou. Kaušimi to asi toho moc nepostaví z té pětky. Co Nightstalker? Už má naklikle Jaghanem. Proč ne, konec konců? Jako ty itemy se fakt blížej, no, když ten Juggernaut, taky už to není Meepa. Úplně špatný s těma bleskama a difuzelem, že ten Juggernaut ještě udělá nějakou mantu teďkon, nebo něco takovýho. Je toho Meepa. Meepa, jdou Meepa, pojď! Jo, Meepo chycený skilly, pěkný stun, stampída a ten Meepo by se z tohohle neměl dostat, pokud se nic nestane, ale dává hodně damage tomu Juggernautovi, ty vado. Ale dobrý, zabili Meepa, to je přesně, ale teď by mohli klidně Roshana. Doufám, že si to holky uvědoměj, ale vypadá to, že se radši půjde ve 4 farmit toplinka. Jako majitelnci tendence. Jakože oni prostě vyhodili Healing Wardu, byli close k Roshovi a Meepo je mrtvý 70 sekund, takože inhibi buyback 0, což teda nemá, ale oni to samozřejmě nevědí, inhibi buyback 0, tak můžou backnout, ale jasně, to je taková ta klasika z pubu, no, že zabiješ 5, no a jdeš do jungle. For the memes. Ale cítí se tam bezpečný zase jako na druhou stranu. No, jako, je to tam bezpečný, no, ale on tě nemá kdo zabít, no, takže se nemusíš, nepotřebuješ se nic bezpečně, to takový, že... A dokonce Chaos Knight dal teďkon účko na enchanty, z nějakého důvodu. Tak. Asi efficiency. Asi neplánuje fightit dlouhodobě. Že to irituje, že nemá furt tu mantu, takže se rozhodl, že no, prostě... No, tak udělal jenom mantu, no. Jde full speed? Jde full speed za tímhle objektivem. Já na to. Jako je pravda, že když se mají potkat 5v5 a není to, že tam vyloženě někdo naběhne blbě, tak... A nesiniciujou někoho jako ten fight, že prostě skočí první na Verundu, to znamená, že ta bude zabnutá pravděpodobně mrtvá. No, Verunda, ono potřebuje dostat to, ono potřebuje zabnout to BKB. Když zapne BKB, než se rozjede ta akce, tak tam naloží strašný tudy damage a oni hlavně přes to BKB tam jakoby reálně nemá kdo zabít. Tam Sand má magic damage, ten Chaos ji jakoby nepřitáhne k sobě přes BKB, pokud nemá 25kový talent, což fakt na 15 nemá, Zulu. A Meepo taky ne, no, bez toho Hexu, jakože tam... Uvidíme, no, uvidíme. Jako teď jsou na tom holky, fakt byly na tom špatně a to je fakt na tom vidět, jak prostě jeden hloupý fight ze strany prostě jakoby týmu, který byl prostě fakt jako z jejich strany fakt jako hloupý, úplně že jít do high groundu, do šrajny, tak udělal to strašně velký rozdíl, no, plus ještě teďkon zabili toho Meepa a
Pípo skáče ale do levé rundu. BKBo stihla dát BKBo, nice. Dostane Stampin, forsla se. Ale to forslí BKBo no, což je pro jakoby tým dobrý no. A Stampin. A tak se Stampin, no, no big deal no, to je za minutku zpátky jo. Tak jako, víš co, to že, BKBo když, je důležitý. Když na to, jo, když... Jo jako jasný, vědě, a na midu naskakuje Sand King, toho Nightstalkera, ale to byl Gigabro, to je Gigabro, pak teď jsou tady 4 hrdinové na toho Clockworka. A Clockwork za sebou nikoho nemá, ještě dostane Omnislash, ojojoj. To jako Sand King tam naskočil a pak odpůl na druhou stranu a Clockwork si řekl dobrý, tak já to pořeším a šel tam do 4 in. Jako zdálo se mi vůbec jako ta iniciace toho účka tím Sand Kingem, byl to takový jako... A Nightstalker tady ten navíc najde Orákla a je noc, takže to bude silence na 10 let od Nightstalkera, no. Orákl je dead, 100%, ten se to nemá jak dostat. No a holky začínají pomalu, ale jistě navíc oni dole můžou vzít tu týrenničku teďko, no, protože ta týrenička navíc taky ti to hodí nějaký goldy a pochybuju, že oni to budou nějakým způsobem defovat, oni navíc i wastely epicentrum, oni nic nemají. Já nevím, já jsem zatím neviděl toho chaosa z nějakého důvodu nic udělat a to přitom má druhý nejvyšší netvar v Tivado. Má prostě, on má dramy, mantu, armetu, jako ten chaos dokáže udělat hodně tady s těma itemama. Jako taky mám pocit, že... Takže teď už možná ne, když trošku trounuli, ale předtím určitě se mohl nějakým způsobem zapojit si myslím. Že místo tady toho pobíhání v lese, kdyby zasaportil, přidal se k tomu týmu, jo, už je to možná vyřešený. Válko. Teď uvidíme, jak holky zareagují na ten... Na tu frontu nahoře, nenechával bych tu T3 moc jako užitovat. Jako ten Meepo tam může jít zase že... Šašku. Teď jako kluci jediný co to tak se bojí, že tam holky stojí, protože je nevidějí, na druhou stranu. No jo. Že se oba dva ty týmy za ty boje druhý, no. Ale oni mají nos, takže oni mají výhodu holky, no. Oni prostě a to teď vidí, je to tam, ten Clockwork? Vardy, já jsem odjel teda video. Říkám, já mám nastavenou kameru, takže občas když zajedu kurzorem do nějakého rohu, tak mi to jede jako na zdař Bůh a nejde to vrátit. No, to pak jede rychle, no to. Ale v pohodě, já naštěstí tady mám věci, které mě vrátí do té videohry. Ono to pak jede rychle, to se vrtneš ani nevíš jak. Ne. Takže pak je DDčko pro ODčko, nebo? Jo, dobrý, DDčko pro ODčko, zvůl. No ale Berunda teďko najíždí ten Lincoln, což bude dobrý item. 100% proti tomu Hexu, tam jako o tom žádná. No ten chaos fakt potřebuje to BKB, no ale jakmile chaos bude mít BKB, tak už by fakt mohl jako začít něco dělat. Je to tak no, mohli by podcenit kluci, že zatímco holky byly na začátku jako zajíbaný a neměli ty itemy, tak když ten Stalker bude mít agáč, ten... Oh, tak dobrý, kauši mi asi nic. Ale tak má taky začátek forsky, kauši mi asi předpokládám. Ale teď Stalker našel kloka. OK, tohle byla nějaká demonstrace síly, protože Ardala vlastně ani na začátku ani neklikla, jenom proběhla okolo. Ale... OK, Night Stalker pořád farmí, takže to je bez problémů. Na chvíli ztratili Sima, ale to nevadí, on se vrátí, až bude velká bitva, tak se vrátí. Tak já tady čekám na topu, no, co tady z toho bude, ale já si myslím, že oni to asi nebudou defovat Radiantě, podle toho, jak je ten chaos na druhé straně, tak... Jako Jaggernaut teďkon teda vejsnul točení, jo, ale pravda, on chaos najít, ale má TP, ale nějak to nedefujou, no. Jako Jaggernaut už bude mít mantu a Jaggernaut už jako je na tom giga dobře, Venunda tam půlku Lincoln má basically v goldech, dole teda jde splitovat ten Meepo a na midu splituje Clockwork, takže je tam trošku pressure, ale holky když dají tu tý dvojku a sportují zpátky na def, tak je to pro ně dobrý, protože oni dali teďkon dvě věže a ten přísun goldů pro holky, oni ještě jak byli behind holky a berou teďkon ty věže, které předtím nedali, tak jim to dává prostě strašně moc goldů zase. Tak já si taky myslím, že ta fáze jakože podceňují kluci to, že ty účka s těma itemama, nebo ten mass fight s těma itemama by mohl být pak složitější pro ně výrazně. No, než... pak nebezpečný, no a já si myslím hlavně, že ten Meepo trošku ztratí tu svoji sílu, no. Jako upřímně. Čím jako ta největší síla toho Meepa samozřejmě je, že se strašně snowball nemá strašně levelů a všechny zabíjí, protože má o 10 levelů víc a všichni ostatní, ale jakmile seš na levelu 25 a všichni mají, já nevím, 4-5 itemů, tak ten Meepo je dost slaboučkej. Hlavně Verunda má jako 20. Ona jen 3 levely za tím Meepem, to je jako... A ten
Chaos Knight, který farmí les, tak má 18 a ten Jagger 17, takže jako holky... No, protože ten Chaos nikde nebyl, no, on má jenom XP prostě z jungle, no. Holky prostě v téhle midfázi vlastně jako se dotáhly. A když jsme to měli rozdělit, tak zatímco laning fázi prohráli, tak midfázi jako zatím v podstatě... Je to tak a hlavně, je to fakt jako už mega nebezpečná fáze, protože když se podíváš na Ardalu, tak tam je 300 do Aghanimu, 300 jenom. A pak už bude prostě vize neskutečná, kamkoliv oni půjdou, a to je ještě, oni ještě k tomu holky mají strašně silný ten fight v pěti, že jo, protože mají ty účka a ještě k tomu uvidějí všude kolem sebe, když půjdou nějaký smoke nebo v pěti s tím Aghanimem. To bude neskutečně silný. Problém je, že teďkon dávají Roshana, jako holky bytý. Holky to ví. Ale není tam meepo teda, takže oni se nedávají za stolik damage a holky by se měly smoknout, nebo nevím co se děje. Kauši mi má smoke, ale v backpacku, co se děje? Ne, dobrý, oni naštěstí opustili Roshana. Naštěstí, on tam nebyl totiž meepo, no. Bez meepa to jako nedávají zas tak rychle. Ale meepo zase bude spitovat dole, no, což je pro holky bude problém. No teď, chtěli tam hodně jako naskoč. Jakože se to nebálo, no, ale zase oni musí Verunda, musí defovat. Jakože, oni když forsnou takhle TP, tak pak může ten meepo tam portnout a můžou jít Roshana. Když budou chtít, protože takom vědí, že ten odečko portlo dolů. Ale nějak, jakože zatím ten decision making od jakoby týmu je trošku gigabrowback, protože teď třeba zase mohli jít Roshana, když věděli, no, že odečko portnul, tam mohli rychle skočit Roshana, holky by se tam nedostali a... Přesně tak, protože ten meeple, že ho s těma travelem, no. Jako se jenom nezdá, ale ty travely, jak mají na rozdíl od portu, port má, že cooldown 80 a travely mají prostě jenom 45, to je strašný rozdíl. S těma travelem a můžeš být všude. Zvlášť, když jsi meepo. Jako... Bylo by sympatický, kdyby kluci tady na tuhle svou nerozvážnost tu hru prohráli, protože... byli zbytečně jako zbabilí a neorganizovaní v téhle fázi. Tak co holky, pojďte, pojďte! Ukažte jim, že máte koule. Což by pro vás nebyla jako dobrá zpráva pro soukromý život, ale v Dotě byste byli hrdinky. No a Skelly, teda Skelly. Evna má... Nechce Lincolnu Verunda, no tak jako OK. Já teď nevím... Myslel jsem si, že by jela to, že by jela taky Hex, ale... Protože na toho mýpa ten Hex je taky dobrý, jak Hex než jednoho z těch smoke tak... Smoke od holek. Dole je teda Chaos, ale protože Chaos má BKB, takže no, tak on to bude asi zajímavý fight, protože dole chtějí skočit, hádám Verundu, Verunda ten Lincoln ještě nemá. Má na něj teda peníze, ale hádám, jestli chce asi nechávat buyback pro jistotu. Teda, abych si možná koupil ten Lincoln, no, chtěl, už buyback jo, už nemá, takže... No, tak co bude, to je teda ve smoku, ale... No tak ta stampída, ten to teďkon prozradí docela, co ten Chaos Knight? No, ten se teďkon stihne, ale on nedal BKB předtím, takže teďkon dostane hrozný bomby a... Ani to BKB nedává, takže Chaos Knight umře určitě po tom účku. Navíc umírá rukou Jesse, ten Oracle, ježišmarja, to jsou pleje tohleto, ten Chaos Knight 1-3-4, ten Chaos Knight vůbec nic nedělá v té hře. On má prostě, on má desítkový BKB a nedal ho. Jako jediný, co teďkon zachraňuje, jakoby tým je ten split pushující meepo prostě, to je fakt jako rakovinka, kde ti tomu hrá, tak furt splituje. Ale holky jsou ve čtyřech, můžou v klidu dát tu veš, no v klidu, ale nahoře už fakt běží ten meepo, no. Oni by potřebovali teď koupit fakt travely prostě na tom Juggernautově a na ODčku, nebo něco takovýho. Ale meepo se z nějakého důvodu bojí, proč tam nejde ten meepo, no, WTF? Jako nevím, teď vidějí všechny, jakože jsou u té věže. Jakože ten meepo by to tam mohl fakt jako úplně solo dát prostě a oni by museli back a to holky díky tomu teďko nevím. Že Klef to jde doseknout, ale toho možná Verunda ho stihne. Je stojí. Clockwork je dead. To byla demonstrace síly. Jako, vytradoval to za tu té trojku, smrt Clockworka není jako špatná, ale jako šlo to i bez té smrti zmanežovat.
Ale tak jako je to smutný, že by potom mohl dát, že za sekundu a Klokwerk tam musel jít chudák hitovat a ještě umřít, protože jeho Midař nedokázal kliknout pravý na věž, no. Takže já nevím, proč ten Meepo se bál, zase to... on tam mohl dát klidně jako Ranger Traxy, protože holky jako neportili strašně dlouho. Nebo klidně i Míříčka, maybe, no, vybejtit jako, prostě glyph, jako dokud cokoliv. Oni byli na té dvojkový věži, kterou viděli, tak v podstatě přesně tam tak, mohl no. jít a než přesně někdo tak. portil, tak mohl jako úplně tam měl fričko. Přesně tak, oni to viděli všechno, no. Nevím proč. Tak víš co, no, holkám se podařilo zasít strach a tady typci, když jsou ultra nafarmený, tak vlastně no už se bojej. Teď bude zajímavý fight, protože Radiantum přichází Phantasm, ne, oni to holky backujou, ok, holky to backujou. Tak zatím Roshany všichni dopadli tak, že tam chudáka Roshana nahitovali a pak odešli všichni. Já myslím, že ten je z toho nervózní a bude strašně jako bešovat, že ten, až tam uvidí hrdinu příště, tak No, šlápne double rovnou. damage, ale double damage pro Jaggernauta znamená, že holky možná toho Roshana teď zkusej. Na Je to midu je tak. poplay Lincoln ve rundě, že to by se možná trochu mohla, měla bát. Jaggernauta dává fakt rychle. Clockwork ale dává flairu místo do rošpitu dolů na creepy, tak to je velmi, velmi výborně zahráno. Místo, aby to dal do rošpitu a měl info, tak prostě... Podporuje push a farmí. Šel prostě farmit místo toho, aby nenechali Roša na enemy, tak to je výborně. No, Stampede, Sand King. Učko Verundy trošku brokeback. No ale trošku nevím, co se jako děje. Já jsem chvíli si nemyslel, že jsem přehlídl nějakýho hrdinu, ale zjevně... A Meepo opět místo, aby šel dát pushovat, tak vyportil pryč. No tak to teda vůbec nevím, na koho, já jsem to sledoval. Ne, já si myslím, že já teď nevím jako proč, protože ho zavřela Verunda, jakože to bylo jak, že měla pocit, že ten Sand King ještě skočí. No. Přitom mohli v klidu doběhnout a zabít toho Senda, protože on když ten Send dostane například Silence od Nightstalkera, tak on nemá žádný defenzivní item, nebo jakoby má Forsku, ale ten ti nesundá Silence, nemá EU prostě třeba ten Send, nebo Lotus. On má prostě jenom Forsku, takže on se sice Forsne, ale je prostě na další milion sekund furt Silence, takže nemůže nic, protože jel prostě Aghanim, nejel prostě EULu, kterou by většinou ty Sendové jezdějí. Kde jsou všechny vardy, hole? Každopádně díky tomu, že nahoře ten Clockwork odvážně dal předtím tý trojku, tak oni můžou... No, dokonce na to dal Phantasm. Na a tu Shrineu. No tak to bejt holkama, tak jdu fightit, protože Jiggernaut má... Aegis, Mjolnir, všechno a ten Chaos dal teďkom Phantasm Jasně, úplně no. na nic. A holky mají furt všechno ready, tohle je úplně, že prostě já bych na féra bych napochodoval midem prostě a zdar. To i holky vidí. Na druhou stranu nevím, jestli to nepovede k tomu, že holky, když vidí rozkočenýho, nejedou. Že budou mít ale jako strach. Jediný problém je ten Meepo, no, zpět pušující. Tam se podle mě potřebují koupit fakt na féra travelu prostě na toho Jaggernauta a i na toho Ježišmarja. Půjčko od Jaggernauta na iluze, Zulul. Ne, od toho. Kentaura. Ne, od Kentaura, no. A stejně teda tu no, šranu neubránili, no to. Měli by prostě fakt holky teďko nejít a... Pušnout, no já nevím. Jo. Jakoby jdou, teďka uvidíme, jestli ten Meepo, no ale jdou, ale už cítí, že bude potřeba bránit na vrchu. Ale podle mě holky, když, ale problém je, že oni nemají na midu pušlou tu T2 zrovna, no. Že oni budou muset, i kdyby pušli bot, tak musí jít na top leda. Nebo pušnout T2 na midu no. a to se jim nepovede. Meepo už portí travelama nahoru. Tak co holky, pojďte. Holky by se měly pospíšit, no. A nebo pak vyladit na Fera Trun, no, for the memes. Že Meepo to bude řezat hodně rychle, no, to je prostě problém. No, nahoře už Meepo to řeže. Hodně, hodně rychle a holky, buď to backněte holky, nebo tu stranu dejte, ale nečekejte hlavně a fuck. No tak holky si vybrali tu nejlepší možnost a to je to, že nedělají vůbec nic. Mílí Rexy už padly a holky furt pobíhají. Tu na dva od Sand Kinga, teď Meepo může jít navíc na mid, Meepo stále spituje. Meepo běží na mid, rozfantasmovaný Chaos Knight, účko od Verundy. Chytilo tři lidi, další Warlock ulti, to je sice pěkný, ale teď to vyklepává Sand King. Sand King nikoho nechytil ještě,
odskočil někam úplně pryč, mezi tím Meepo ale dává mid, což je problém, což znamená, že oni fightějí bez Meepa a i tak neprohrávají tolik. Venunda teda si odnese ten kill na tom Oráklovi, odnese si kill na Chaosovi, problém je, že Meepo dá mid, což je druhá strana down. Ne, Meepo nedá mid, Meepo odportil pryč actually. A teď zabijou Verundu, to vypadá. Verunda si dala sice ultra kill, je tam Juggernaut, který má Aegis. Ale Venunda by se z tohohle neměla dostat, ale ona ještě zabije toho Meepa! Takže si bere rampage, ještě toho Oráka. Vypadá na double rampage pro Verundu, je to tak, Verunda si dá double rampage a Verundo... Teďka, no, ne, nedá, on se přehýloval ten Orákl, tak nic. Ale buybackoval Meepo, no ale... Meepo je zas nahoře. Ten by zabili Meepa, ty vado, bez buybacku nahoře, tak to by byl dobrý meme. Meepo má diffuse, ale myslím si, že to není realistický. Bez Verundy. OK. Tak. Ježiš, ale to jsou buybacky, ty vole. To nevím, jestli tenhle buyback neměl přijít ve chvíli, kdy ho zašlápne ten kentaur tohoto, no, a stejně by to asi nestihla, popravdě. No stihla, to je Meepo, že když skočíš Meepa, tak on nemá forsku žádnou a s degrem se neto. Ono by tam naportilo, ale jakože, to co jsou tady ty buybacky, že... Tak ho skoč a já buybacknu, no a ne, no buyback ne, ten týpek odskočí do prdele a už nic. Já bych teďka trošku jako... Já chápu Meepa, proč šel pro ten range Rax na tom midu, protože věděl, že to bude damage, kterou už jakoby tomu Raxu nikdo neodpáře. Ale nejvnější je, že on to mílíčko mohl stejně dodělat, protože oni tam holky, oni holky už nemohli dát jenom jinou stranu, a on nebyl prostě chytrej, tak v klidu mohl dát mílý Rax a punishnout je tam dole. Nebo i kdyby je nepunishnout, pro něj by byl lepší ten mílý Rax, jako to be honest. Ale decision making. A tak nevadí, aspoň je to hra plná swingu. To tak no. Verunda má šivu, to už je hodně tenké, ale říkám, měli by teď prostě udělat, Juggernaut by měl koupit prostě travelu a odečko taky. Nejvtipnější je, když teďka bude chvíle, kdy ty týmy budou rozmýšlet, co je jejich další move. Jo. Takže můžem si říct ty nějaký ty. Paradoxně, zatímco jsem si myslel, že díky tomu, že Erines vyhrajou ten upper bracket, tak je tam to postupové místo relativně možný i pro kluky, tak tím, že Erines propadli do lower bracketu, což podle mě bylo jako čistě show off, aby si zahrali BO3 s někým, tak... No, to byla giga gorba. Nebo tak se to dá tak se to dá nazvat. Tak to no, tak jako teďka všechny týmy z Lowy Bracketu tím pádem jsou o trochu smutnější, protože no ale tak ale víš co, jakože já bych ani, nebo jako záleží na tom týmu, no ale nemusí být, protože jenom tak ukázalo těm týmům právě, že můžou porazit Erines. Ano. A ukázalo to taky, co uskalí BO jedniček. No, tak samozřejmě, tak BO jedničky jsou jako nevyzpětatelný, ale jakože když se na tom dohodli, tak proč ne, no. Říká... Co na to říct, no teď se nic neděje v té hře. A jak tak znám ty týmy, tak dalších 5 minut se nic dít nebude, protože Chaos Knight, i když už má jako i srdce, tak jako může nahradit ty bubny něčím. Tak ono záleží, Jaká bude iniciace, že on může mít 5k HP, ale pokud ho iniciují před BKBem, tak to odečko vysaje a on pak jako nebude mít manu na nic, protože buďme upřímní, ten Chaos Knight moc many nemá a když do tebe hitne bez BKB, nevím, 4x, 5x odečko, tak najednou zjistíš, že jako nemáš manu. Tak tím pádem by měli i temi, díky kterým bude sekat ten jeho single panáček sám. Nahoře holky navíc vzali Shrine'u. No vypadá to, že holky budou chtít jít base, ale oni můžou, no, jediný problém je zase ten Meepo, no. Na který oni se musí dát bacha, ale no, jakože holky fakt předtím tam mohli fakt vlítnout a jít to čistit, než ten Meepo začal vůbec něco dělat, ale strašně dlouho tam čekali. Zase nemá ani ten Aghanim, takže vlastně by měl hrát opatrně i ten Jagger. Tak, ale Jagger má... Yeah. Ano, tohle byl... Tohle byla ukázka, jak se ty kouzla nemají používat u těch hrdinů.
Já Verunda to skoro stihla, to jednou mi pak chytit. Verunda by hlavně... Jako teďkon pro Verundu, Mipo. Podle mě... Jo, ježišmarja. Ty co nej Warlock, no. To není zase tak hrozný, protože se spawne za 50 ušimi. Takže Verunda teď potřebuje prostě udělat tady ty tři itemy. Sežrat Moonshard, Travelu a Hexu. To tak. Pro Moonshard... Když bude mít Hexu, to odečko, tak jsou neskutečně silní, sežraný Moonshard je neskutečnej. Takže samozřejmě teď si ho nechá, ale potom... Teď jde pro Moonshard a ona nemá ještě 3 minuty buyback pořád. Jako já nevím, byl to odečko, tak teďkon místo té trady udělám prostě tu travelu, no. Protože to je fakt jako fakt mega valuable. No jasně, tomu no. Jakože a navíc Verunda je furt ten jeden hrdina, který portí a teďkon ani nemá ten port, jako oni musí mít fakt porty, lomeno travely proti tomu Weepovi, jinak prostě na to prohrajou, jako to není sranda. Tak teďkon to orečko bez toho portu není úplně ideálka. Takže jestli neudělá travelu, nebo aspoň nebude ani port v backpacku, tak... A ona tak nemá ani teďka jako pořádně ideální slot na ten port, takže bude muset nemá, no, přehazovat botu s portem. Právě proto by byla dobrá ta travela, že jo? Protože na attack speed má ten Moonshard, takže když prodá tredy, tak jí to nebude vadit a bude mít zároveň i port. Máš jivu, navíc, takže tam má ty travely jako jsou fakt strašně dobrý item, že jo? Protože on ten cooldown na těch travelách je jenom 45 sekund, tak jako 45 sekund cooldown nemůžeš splitovat skoro pořád všude. Jaggernaut se poučil, Jaggernaut dal na moje slova, lul, a má tu travelu. Že Jaggernaut aspoň může teď odportovávat na tom Meepa, defovat to. Blbý je, že podle mě si myslím, že pořád to mají rozdaný tak, že toho Meepa brání jako Verunda. Tak asi ano, ale říkám, na to je potřeba. No, ale tak jako oni to potřebují na obou. To je jako prostě teďka, v této fázi hry už to potřebují na obou. Teda mi to potřebuje vždycky na obou, ale v této fázi hry už to jinak nepůjde. Jo, to potřeš pak jako pomalu. Jako i ten Kentar může prostě dokoupit Kentavre, no. Travelu. Ano. A prostě ty tři kóra by měly mít travelu, no. Pokud můžou. A to jako, že ten Kentar stejně má Forska, Aghanim, Blade, Mail, Deeka, no. Co potřebuješ teď víc, tam můžeš klidně udělat teďkon travelu. Ale holky se každopádně smoukujou. Roshan? No, neby dali teď Roshana a šli prostě midem, že end. Já teď možná jdu Sand Kinga. Jo. Ne. No, ale Sand King actually zahrál dobře, protože on... On odhal ten smuk a vzhledem k tomu, že má ten Aghanim, tak odletěl daleko a holky teď klasicky seleknou jednoho hrdiny a půjdou back. A zároveň se ale dosud tyčou farmy, to znamená, že OK, Verunda má Arcane Rune. Ani nebudou hlídat toho Roshana, takže teď si tam můžou jako v pohodě jakoby tým dojít. Dojít pro ten Aegis s Ementálem. Teďka cítím si, že bude taky tak hluchá chvíle. Co hodnotíš na tu změnu, že Emmental už je od druhé smrti Roshana? Nevím. Proč mě to zaskočilo? Tak to mě zaskočilo hodně, no. Tak já nevím, no tak... Je to takový, že... Musí ty týmy fakt si dávat pozor, no. A to je zase ten... Jo. Na toho Roshana... Na ty fighty v rošpitě, ale zase na druhou stranu ten cheese, jak kdy no, jako někdy má fakt giga value a kolikrát se stane v tom zápase, že máš i třeba cheese na dvou hrdinech a když dostanou hexy a takový kraviny, tak to se nedaj no. Záleží no. A tak jako asi dobrá změna no, jakože je to dobrá změna z toho důvodu, že ten tým když má navrch, tak má aspoň nějakou věc, jakoby, která mu pomůže, víš co, protože v těch metách se dá strašně lehko jako trounout, protože ty comeback goldy a tak jsou strašně jako velký, takže aspoň když seš jakoby ten leading team, tak aspoň máš ten cheese navíc, aby si jako měl menší šanci na výser, no, tak jako v tom je to dobrý. A teďka na těch early Roshanech, tak kolikrát se ti stane, že na ten high ground úplně ještě jako nemáš setup, že tam můžeš, takže vlastně jako běháš s Aegisem, ale ne vždycky ho využiješ. Jo, než to ten čistě zůstane, no. Každopádně holky dávají toho Roshana. Ale ví se o nich. A jestli to budou contestit, což by asi měli Radianti, no, tak tenhle fight... Já Verunda jede špatným směrem, ne? Ojojoj.
Oj. No actually ten Sensei nemá jak sundat ten Silence, to je to, o čem jsem předtím mluvil. Ale sundal mu to Oracle, náskok na Juggernauta, Juggernaut se ale začne točit, ode ulti totálně vyplul toho kloka a teďko Jessa, až se dotočí, tak může dát ten Omnislash, ten to tam poskáče, problém, že Omnislash skáče i toho Roshana a důležitý by teď bylo, aby si, no, ale toho Roshana si vzal Chaos Light, problém je, že ono to bude úplně jedno, protože ten Chaos dostane takovou vypínačku, Verunda se tak nasaje, to je to, o čem jsme mluvili, že, ten, že, to odečku, že tomu odečku vůbec nevadí nějaký Oracle, který prostě dá účko, protože ježiš, to bude damage od toho odečka. Hey, kámo, a teďko nás potečuje na Verundu, Daggerist furt žije, stun ale přichází na toho Chaose, Verunda má ale BK, bo otáčí ten fight, fokus nutej Meepo, Meepo 122 sekund, Sand King teďko mrtvej po buybacku a tohle vypadá, že holky se ti půjdou pro vítězství. Protože Sand King je mrtvý na 100 sekund, a to by holky měly moc dobře vědět. Juggernaut má číst, a Juggernaut actually portí domů s trebalama defovat. Je docela špatný, protože ten Juggernaut je zrovna jediný, který dává damage budovám. Chyba ani tímhle smazli 6k rozdíl. To ODčko má 112 intu, no. ODčko je chytrý, no, takzvaně teď. No, problém je, že oni tady brokebackou s těma creepama, než jim to dojde, ale furt to 60 sekund na Sand Kinga, jako ta tier 2 je metra určitě, tam jako tam není žádná. Jakože Chaos taky buybackoval, koukám. Jo. No, Sand King buyback, Chaos buyback. Chaos je taky dost huge buyback, no. Teď tam portí Clockwork. No, Juggernaut naportil a holky by měly jít high ground. Mají 30 sekund, to je furt hodně, protože v téhle fázi už ten Juggernaut seká dost do té budovy za hodně damage, takže Chaos Knight tady popnu Linkenu, buyback Meepa a to by měly teďkon holky backnout. Pěkně se stampídou, ještě odjedou Meepo, navíc on naportil nahoru ten Meepo. Hej, toho bych teďka šel chytit. Smoke, holky, smoke! No, on spůvnul zpátky, ale holky jsou teď fakt v hodně dobrý pozici. Ale Verunda teda, jestli si teď nekoupí tu travelu, tak už fakt se nasedu. Jako takhle, ona má vesteši díku. Ježišmarja, hele, ona si koupí díku a bude mít prostě hloupej port v backpacku místo, aby... Ale ona tu díku nepotřebuje v tomhle zápase. No, já jako mám taky pocit, že... Jakože ono to je jako dobrý, prostě v každém mači na to odečko to prostě pajka Dagger, ale já nevím, tady ty to zrovna kví, že já nevím, tak tu travelu využije víc, já nevím, tady, já jsem si... možná jsem až moc zavěšený na tu travelu, ale jakože já furt na ní myslím a furt nic, už mi chybí ta travela, ty vole, comeback. Skelly má 3000 a taky nechává zatím tomu volný průběh, co bude další item. Já ti jako rozumím, protože v té hře, kdy máš jako 1,5 strany a toho Meepa, tak proti kterýmu hraješ a který ukázal, že prostě ten split push jako jede a ještě má jako sledovač navíc. Hlavně já si myslím, podle toho jak vidíme, jak jsou ty fighty, že ten split push bude jediná cesta, jak oni můžou vyhrát, protože jo. Pokud se nestane zázrak a holky Giga nevysledou, tak oni ty fighty už mají prostě tak silný, že proti němu už nejde v podstatě vyhrát jo. Fight podle mě. Jo. Protože prostě stampída, Nightstalker všude vidí, Warlockův golem, navíc Kaušimi, i kdyby jí fokusnuli a ona umřela bez toho, aniž by dala golema, tak má kapesní talent, který jí toho golema dá anyways, že jo, když umře, takže nazdar. A OD ulti, o tom ani nemluvím, že jo, to je prostě hotovo. No a teď se na to koukej, teď si Verunda switchla, totálně Giga Brokeback, si switchla port a běhá tady z jedna movement speedem. A teď portí dolů, Verunda naportila dolů, schování. Verunda vypadá to, že schovala nějakýho Meepa. Ne, schovala... Teď Skelly... Oh shit. Já ale teď... OK, kouš... Ne, to je Nightstalker. To je Ardala. Elegigl, 1, 2, 3. Jessa má tolik goldů, Jessa když si teď koupí Butterflieger třeba místo toho cheese, tak to nazdar. Kamu, já tady vidím goldy. Jako popravdě ještě se mohla stát větší tragédie, protože Skelly odportila jenom asi tak
milimetr vodní byl projektil stun od toho Chaos Knighta, když jí to portlo, takže... Já vím, no. A ještě k tomu hookshot trefil creepa pod ní. To jsem jako ani neviděl. Ale... Ty vado, normálně, proč si nekoupí všichni ty trebly? Proč prostě Jessa neřekne, hele holky, podívejte se, tohle teďkon letí, ty vado, tohle je v módě. A kupte všichni trebly. Verunda dává BKbo, rozjetá, stun na Clockworka. Clockwork dostal hroznou vypínačku od toho účka. Ty, ale teď tohle kámo mě jako překvapuje, protože oni ji našli, byla tam sama. A v podstatě jako ji rozjeli a stejně nebyli schopní jí dostat ani na ohrožující jako životy. A pak zapla BK bo a čau. Každopádně Verunda má travelu, takže já už končím cast. Tohle je všechno, co jsem chtěl. Berem to jako za hotový tenhle zápas. No ještě Skelly, když udělá travelu, tak... Nevím, je asi za sponzorou na Vygames holky, jejich tým. Hele, co měla Verunda místo tý díky v inventáři? Jo, ona tam měla šoupačku a to, co udělala. Ona měla Tredu a Moonchart, a Moonchart sežrala a Tredu... Jo, Moonchart, OK, Moonchart. A trošku chybí ten hex, no, tomu ODčku. Jako to je fakt OS Frog item, jednak ti to dá ten Giga Int ještě navíc a ten hex prostě... Samo sobě gutele holky jsou na tom asi tak, že oni by to měli dávat i bez toho. A Chicken Out koupil... Proč je Butterfly prostě? Proč Moonshard? No dejme tomu, no. Holky nějak mají ten Moonshard rády, no. Ale budiš, jako Moonshard je samozřejmě taky good. Je tam furt ještě potenciál teda jeden, na jeden slot. Pro toho Juggernauta. Tak no a... Blbý je, že si myslím, že nenastane ta fáze, kdy Verunda vymění tu díku za tu Ginzo, zvlášť když tu díku koupila teď před chvílí. A tak jako dejme tomu, no. Jakože, jako fakt, jakože když máš na tom ODčku fakt díka, pajka, tak jednak seš gigamobilní a jednak když tě rozjedou a dáš si Astral, tak můžeš samozřejmě vyblinknout, protože ten Astral trvá 4 sekundy a blink se ti rechargeuje jenom 3, takže to je jako všechno fajn, ten degre jako samozřejmě výborný item na to ODčko, to já neříkám, že ne, ale to, v tom lateu je to takový, obzvlášť když ty fighty většinou vypadají tak, že holky někde jsou a oni běhají do nich, tak mi přijde, že no, no. Ten hex prostě by byl o něco lepší, no, ale je to asi in the end jedno. Uvidíme, co teď z toho bude, jestliže holky jdou pushovat. Jakože tady už není žádná věž nahoře. A Juggernaut je poměrně tučnej a hlavně pokud toho Juggernauta rozjedou, tak to ODčko ho může schovat. Já backup od Verundy trošku, ale giga hodně předčasný. To bylo dost zbytečný to backup od Verundy a Verunda si teď bude muset dávat pozor. Ale pěkný golem od Kaušimi, ten Clockwork je instantně vypnutý, nedokázal nic vyhodit, Chaos Knight nemá BK, bo dostává, Verunda se nasává na tom Chaosovi, Sandgang pěkně vyklepává, což znamená, že Skelly je dead, šrajní se tady ten Meepo, ale fokusujou tady ty Raxy, což znamená, že to je pěkně zahráno, Objective Gaming, a dokonce Glyph tady přišel až potom, co ty Raxy padly, stun od Sandkinga, ale zase dostane ten Silence a to je ono, on nemá žádnou Eulu, BK, bo nic, takže on se nedostane z těch Silenců a tohle je GG, protože... Umře ten Chaos Knight a tady se dohrálo vážení. Legiggle, 3-2-1. Greedy Girls to dokázali. Jako po laning fázi bych na ně nevsázel, ale... Štěstí kluci, no balls, kluci, no. Kluci hráli giga na kundu, no. Co na to říct, chalani, trošku to nezvládli. Games are setting send match results to game coordinator. Ta hra byla tak dobrá, až tady nemám tlačítko, abych to opustil. Je to tak, tady. Tam zůstal vyset. Já ji můžu jako jenom reconnectit, teď jsem v takový tý smyčce, ze který se nejde dostat, takže... Já dávám AFK screenu. No, výborný, takže my teď se podíváme, jak holky se poperou s R studiem, protože upper bracket je vyřešený už nějakou chvíli. Tam teda... To tak, no. Shoutout Illusion Wolfům, který jsme koukali, jak poprznili holky vlastně, ty ability, který poprznili holky do lower bracketu. To tak, který no. Se podařilo v BO1 porazit Erinnes. Holky se nemusí stydět za to, že prohráli proti Illusion Wolf, když Illusion Wolf pleskli EE, no. Je to tak. No a teďkon teda bude hrát, budou hrát, hádám, kluci, ne? No. Sa Erka proti kluci holka. A holky. Teď... Kluci a holky budou hrát, no. Nice. Takže vzhledem k tomu, že máme jenom jeden holčičí tým, tak...
No, takže když hrajou holky, tak vždycky proti klukům. Vždycky hrajou kluci a holky, ale tohle jsou jiný kluci. Tohle jsou jiný kluci, nice.